QR kód a GS1 digitální link. Jeden kód, neomezené možnosti. Ambicí GS1 je prosadit do roku 2027 do maloobchodu využívání nové generace čárových kódů. Ty nabízejí nesrovnatelně více možností než dnes běžné lineární čárové kódy. Co to tedy je ta nová generace kódů? Je to QR kód s GS1 digitálním linkem, který nahradí tradiční čárový kód. Formát tohoto kódu je o hodně menší než konvenční EAN 13 a lze do něj umístit daleko více informací. Ale moment, není to prostě jen běžný QR kód? Ne, není. Zde jsou nejdůležitější rozdíly mezi QR kódem a QR kódem s GS1 digitálním linkem. Za prvé, běžný QR kód je propojen jen s jednou webovou stránkou. Obvykle je to domovská stránka produktu nebo značky. QR kód s GS1 digitálním linkem propojuje kód s digitálním světem. Je schopen odkazovat na více různých webů nebo online databází. Získáte unikátní kód, který vám pokryje všechny požadavky na informace v závislosti na aplikaci, kterou využijete ke skenování. Tak například při běžném naskenování mobilním telefonem získáte informace o produktu z webové stránky výrobce. Použijete-li konkrétní aplikaci, dostanete informace o způsobu recyklace. Druhým velkým rozdílem je, že běžný QR kód nelze skenovat na pokladních terminálech. Jednoduše proto, že obsahuje pouze URL adresu, nikoli identifikaci produktu či GTIN. Oproti tomu QR kód s GS1 digitálním linkem má v URL přímo zakódovanou identifikaci produktu, čili GTIN. To v praxi znamená, že je schopen nahradit tradiční čárový kód. Kromě identifikace produktu můžete do kódu vložit třeba šarži nebo datum použitelnosti. To následně umožňuje automatizovat procesy, měnit cenu zboží s ohledem na blížící se datum expirace nebo dokonce jeho prodej zablokovat. Díky nové generaci čárových kódů s podporou GS1 digitálního linku budete schopni vytěžit mnohem více z jediného kódu. Jeden sken, neomezené možnosti. Chcete se dozvědět víc, jak QR kód s GS1 digitálním linkem funguje? Navštivte naše webové stránky www.gs1cz.org.